Písemné násobení. Vyvození, strana 52, cvičení 4. Přečteme si zadání. Do příkladu doplňte chybějící čísla tak, aby byly výpočty správné. Tak, prohlížím si, ano, jsou to příklady na násobení, je zde krát, je zde ale první činitel, druhý chybí, součin tady není a jsou tady čísla na doplnění. Tak to zkusíme. Dosadím pětku, budu násobit pěti. Pětkrát jedna rovná se pět, že by 65. Pokračuji dál. Pětkrát jedna násobím teď desítky, rovná se pět, no ale to by bylo 55, tak to ne. Tak to ne, tak budu násobit sedmi. Sedmkrát jedna rovná se sedm, to byly jednotky, a sedmkrát jedna rovná se sedm, to jsou desítky, tak fajn. No, takhle to násobit nemůžu, takhle. 5x3 rovná se 15, 5 napíšeme, 1 si pamatujeme, přičteme později. 5x1 rovná se 5 a plus ta 1 rovná se 6. Takže 13x5 rovná se 65. Dobře, úloha B, tak začnu násobit dvěma. 2x9 rovná se 18. Tak to může být tohle, ale může to být i tohle osmičku, jedničku si pamatuji, přičtu později dvakrát, jedna rovná se dvě, plus ta jedna rovná se tři, takže tady byla osmička 38. Osm. Tohle by mělo být teda násobeno sedmi. Vypočítáme Sedm krát čtyři rovná se 28. Osm. Osmičku napíšeme. Dvojku si pamatujeme, připočteme později, násobíme desítky. 7x1 rovná se 7 plus ty 2 rovná se 9. 98 ještě řešení, výborně. Takže to, co jsme vypočítali, máme dobře. No a to další, to zvládnete sami úplně lehce. Já vám věřím.